gólu! Podívejte se na tu nádheru! Hodí nahoru, první tyč, gól. Milan Michálek pootočil hokejovým glóbem. Sám si šanci vybojoval a sám ji také zakončil. Nádherné zrcení hodí lůžek pastovi branky a Česko 29 sekund. Tak pojďte rozkáčem to tady! Kdo neskáčí, není Čech! Permor si bere oddechový čas, jak jinak. Naděje Švédů teď výrazně pobledly. Zvědavý, jestli rovnou Švédové začnou v šesti. Ještě samotný, ale ještě je situace stále nebezpečná. Alfredson Páň, ještě si vzle. Já se s vámi těším tady, v sobotu, Slovensko!